Lukáš Pavlásek! Dobrý večer. Dobrý večer. Musím říct tak na úvod, to se tak jako zeptám, jo. Kdybyste se měli tak jako opravdu upřímně zamyslet nad tím, jaký si myslíte, že je nejlepší národ na světě. Úplně ze všech národů, co existují. To je ono, tam to hnedka zaznělo, Češi. My jsme prostě nejlepší na světě, jo. A my se hlavně za to nestydíme, jo. A dokonce si myslím, že my Češi, jo, jezdíme do zahraničí na dovolenou, ne kvůli tomu, aby jsme se tam jako obohatili, jo, nebo tam poznali nějakou novou kulturu, jo, nedej bože černou, to bychom se mohli umazat, jo. Ale my tam prostě jezdíme kvůli tomu, aby jsme se utvrdili v tom, že u nás je to nejlepší. Jo, to je jako s nevěrou, jo. Spousta chlapů je taky nevěrný svým ženám jenom proto, aby se utvrdili v tom, že jejich žena je nejlepší. Jo, občas prostě musíte zahnout, abyste poznali kvalitu doma, že jo. No, to je prostě jako sorry, že jsem ti byl nevěrný, trvalo to 2 roky, jako jo, rozvod na krku, barák pryč, ale užím, že jsi jednička. Jo, a všimli jste si taky takového jevu, který existuje, jako když se někdo prostě z Čechů vrátí z dovolený, jo. Tak existuje takový jako zvláštní jev, když pak vypráví ty zážitky, co se tam stalo, jo. Tak je takový zvláštní jev, že všude, kromě naší země, žijou debilové. No, všimli jste si to, když se někdo vrátí třeba z Francie, se vrátí, když se ptáte, jak tam bylo, no, člověk, jako nebylo to špatný, jo, jako ta Eiffelovka jako dobrá, jo, ty Francouzi, jo, tam chodí, jo, ale mluví jak buzny, jo, jde fležit do tramvaje, mente, že loupe si je, jo, prostě debilové, jo. Američani, tak Amerika dobrá, tam jsou ty dálnice, tohle, Američani žerou ty hamburgery, jo, prostě debilové. Všichni jsou debilové, jo. Já si myslím, že by se to tady děti měli už učit prostě ve vlastivědě. Ve 4. třídě, jo, by měla být taková jako zvláštní kapitola Děti bacha, za našema hranicema začíná zóna debilů. To je prostě jedna věc, že všude žijou debilové. A druhý problém, co máme se zahraničím, je, že všude, jo, ale opravdu všude, mají hnusný pivo. No, to je taky, když se někdo vrátí z dovolený, tak hnedka ty vole. To je pivo, to byla chcanky, no se jedalo pít, vole, ale ještě jsem si sebou vzal ty 2 Plzně, vole. Jsem je vykvákl hnedka na hranicích jako poslední záchrana, vole. To je hnusný pivo a debilové, jo. To je náš problém se světem, jo. Já si dokonce myslím, že kdyby takovej jako klasický průměrný Čech, jo, stál prostě někde uprostřed genocidy v Barmě, jo, tak tam prostě bude stát, jo, takhle rozkročený, jo. Na nohou sandály. V sandálách ponožky. Na sobě kraťasy, které nejsou značkový, ale vypadají tak. Okolo pasu ledvinku. V ledvince hřeben. A 50 eurovku. Kartu jsem si radši nechal doma, aby mi ty debilové neukradli. Takhle tam stojí na sobě nějaký tričko s nějakým hodně vtipným nápisem, jo. Něco takového jako jsem tlustej, protože nejsem línej se nažrat, vole. Ať vidíte, že si bych udělal prdel sám za sebe. Takhle tam stojí, kouká na to, samozřejmě nasranej výraz už prostě z principu jenom, protože prostě mě všechno staré od rána, vole. A takhle tam stojí, kouká na to, jak tam zuří ta občanská válka, jak tam všude lítá vzduchem, jak tam ta krev všude kouká na to a pak řekne, ty vole, tady mají ale hnusný pivo. A ještě se vraždí jako debilové. A pak je taková ještě jedna hlavní věc, jo, že nás Čechy v zahraničí nic nepřekvapí. Je prostě, my máme automaticky všechno lepší. Jako. My tam jezdit nemusíme, my to máme všechno. Jako, jo. Já kdybych prostě šel někde v zahraničí, takhle budu kráčet někde po náměstí a uvidím tam prostě ohromnej otáčecí barák ve tvaru raketoplánu, jako, který vymyslel nejlepší architekt světa, jako jak na to kouknu, jako a co? Jako, jako předloni jsem něco podobného viděl v receptáři. Jo. Každý Čech je kutil a všechno se to umí udělat sám. Jo. Okay, Čech přijde domů z hospody, že jo. Takže se po zahradě jde do dílnička, jako řekne Eiffelovka. Jako. Co? Já, kdybych chtěl, tak si jich na zahradě postavím 8. Jenže má to jeden problém. Mně se zrovna nechce.
Takže chci říct, až se nám jednou bude chtít, tak to tady tak rozjedem, že ty debilové venku budou čumět.